Dobrý den, vážení partneři. Chtěl bych vás přivítat při dnešním videu. Jmenuji se Jiří Boháč, doktor Jiří Boháč. Hlavním povoláním je chirurg-onkolog prsní onkologie v Pírkově sanatoriu Mladé Boleslavi. A dnešní den bych vás chtěl seznámit s aloe vera gely, k čemu se používají, proč bychom měli užívat aloe vera gely a jak nám pomáhají v našem denním životě. První aloe vera gel, který firma vyvinula, s kterým přišla na trh, je podle staré mayské receptury. Je to aloe vera gel medový, který je znám už přes 5000 let. Májové tenkrát ho používali na celkovou očistu organismu, místo antibiotik, místo léků na bolest, na snížení teploty. V dnešní době aloe vera gel medový se používá na základní detoxikaci organismu, pomáhá čistit střeva. Jak víme, tak 70% imunitního systému se nachází ve střevě a člověk během života, kolik toho sní a vypije, tak si postupně ty střeva zanáší. Aloe vera funguje jako by taková přirozená biologická škrabka, čistí zažívací trakt, očišťuje imunitní systém a startuje vlastně organismus k lepšímu trávení, zažívání, povstřebání. Aloe vera do těla pomáhá aloe vera čistit krev, pomáhá čistit játra, posiluje vlastně funkci imunitního systému v játrech, pomáhá na kapilární systém, kde pomocí kapilárního systému očistuje organismus jako takový, odvádí z těla, co tam nemá být a dodává do těla, co tam má být a probíhá tzv. Celkový detox. Aloe vera obsahuje přes 250 účinných sloučenin, které ovlivňují velmi dobře imunitní systém, pomáhají upravovat hladinu cukru v těle, hladinu kyseliny močové, hladinu metabolitů v těle, startují organismus v regeneračních procesech. Proto v dnešní době lidi jsou ve stresu a měli by ten aloe vera gel užívat už i preventivně, aby sobě pomohli prevenci chronických civilizačních chorob. Aloe vera gel medový v dnešní době se používá pro lidi zdraví, aby si pomohli detoxu organismu, ale vzhledem k tomu, že v dnešní době i malé děti i starší lidi nemusí med nebo nechtějí pít med, přišla firma LR s aloe vera broskev. Je to aloe vera, která neobsahuje žádný cukr zbytkový, obsahuje 98% čistého gelu a výtažek z broskví, pokryje přes 50% vitamínu C, který je potřeba pro denní život a má stejný účinek jako aloe vera broskový. S výhodou se aloe vera broskev používá u lidí, kteří mají problémy s cukrovkou, protože aloe vera pomáhá stabilizovat hladinu cukru v krvi a tak vlastně pomáhá cukrovkářům upravit hladiny dávkování inzulínu nebo případně snížit hladiny inzulínu nebo přejít nazpátek na prášky nebo i upravit dávkování léků na prášky. Velkou oblibou aloe vera broskev užívají v dnešní době děti, protože to chutná jako broskový kompot a na druhou stranu to nemá žádný cukr, takže nepodporujeme zvýšený příjem cukru u dětí. Jelikož v dnešní době hodně lidí je nemocných a má problémy se zažívacím ústrojím, s kardiovaskulárním onemocněním, se srdíčkem, s křečové žíly a další onemocnění, přišla firma LR s aloe vera Sivera, což je aloe vera nadstavová na med a obsahuje silný výtažek z aloe vera kopřiva, z kopřivy, dvoudomí, která sama o sobě má silný detoxikační účinek, posiluje sílu nebo má velký vliv na cévy, na žilní systém, zlepšuje prokrvení organismu jako takového, periferie, tak pro lidi, kteří mají problémy s prokrvením, končetin, pro lidi, kteří trpí na chronickou žilní nedostatečnost, pocity těžkých nohou, křeče v nohách, na druhou stranu studené končetiny. Pak je to s výhodou pro lidi, kteří mají problémy se srdečním systémem, ať je to před infarktem nebo po infarktu, po cenních mozkových příhodách nebo před cenním mozkovými příhodami. Velmi výrazně ovlivňuje metabolismus cholesterolu, snižuje hladinu cholesterolu, snižuje i hladinu cukru, kyseliny mléčné, kyseliny močové. Takže pro lidi prostě s metabolickým syndromem, což v dnešní době má 3/4 obyvatel v určitém vyjádření tohoto onemocnění. Aloe vera Sivera navíc pomáhá u lidí s chronickými zánětnými onemocněními, zrychluje odpověď imunitního systému na chronické záněty, má močopudný účinek, takže ředí moč, rozpouští močové kameny,
má velmi výrazný účinek na tvorbu kostní dřeně, protože samou o sobě obsahuje množství kyseliny listové, která je součástí stavebních kamenů tvorby krvetvorby. Má velký detoxikační účinek, užívá se u pacientů onkologických, zlepšuje, zrychluje detox u pacientů na chemoterapii nebo radioterapii. A jak už jsem říkal, velký význam má u chronických zánětlivých onemocnění. A takový boom u aloe vera jako jediný celosvětový vyrábění, s kterým přišla firma LR, je aloe vera Freedom. Je to aloe vera, která má navíc ještě čistý štěpený hovězí kolagen, chondroitin sulfát a hyaluronát, což jsou látky, které se normálně vyskytují v kloubní tekutině. Navíc kolagen jako takový je obsažen v těle v 70%, je součástí stavebních kamenů, tkání, kůže, takže se s tímto preparátem dají řešit problémy chronický únavový nebo úponový bolesti zad, záněty šlách, bolesti kloubů, ať je to artróza nebo artritída, velmi s výhodou v kombinaci s dalším preparátem na léčbu dny, protože aloe vera snižuje kyselinu močovou a navíc postihuje kloubní aparát a kloubní výstelku, tak na léčbu dny. Pak se používá jako doplňková léčba při léčbě Crohnovy choroby nebo ulcerozní kolitidy v kombinaci s dalšími preparáty od firmy LR a samozřejmě s chronickou medikací nasazenou od lékaře, který léčí Crohnovu chorobu nebo dnu. A aloe vera Freedom sám o sobě velmi pozitivně ovlivňuje metabolismus kůže, což se pro člověka projevuje v tom slova smyslu, že když trpí na těžké akné, lupenku nebo ekzémy, tak dochází k výraznému ovlivnění metabolismu pomocí aloe vera, zlepší se hydratace té kůže, zlepší se metabolismus kůže a dochází k rychlejšímu hojení ložisek, lupenky, ekzému nebo akné. Aloe vera Freedom můžu říct, že sám o sobě v rodině máme vyzkoušený jak já, tak manželka, protože oba dva jsme měli těžké zdravotní problémy s pohybovým aparátem. Můžu říct, že ten efekt u mě nastal během měsíce. Já jsem vyřešil problémy s tenisovým loknem během měsíce. Manželka problémy po těch 2 těžkých operacích páteře vyřešila během 2 měsíců a půl, kdy přestala užívat léky na bolesti zad. A abych udělal jako takový ucelený závěr, co se týče aloe vera, v dnešní době lidi by měli se zamyslet nad tím, co se sebou dělat. Jestli si pomoci preventivně, anebo řešit potom problém, který už nastal. Aloe vera nastavuje takový jeden směr, kde by se dala dělat prevence a pomoci preventivně, než k něčemu dojde. Ať to je civilizační onemocnění, vysoký tlak, cukrovka nebo problémy s pohybovým aparátem. A myslím si, že v dnešní době by člověk měl nad sebou zauvažovat a říct si, chci se sebou něco dělat nebo nechci se sebou něco dělat. Většinou v dnešní době člověk řeší své zdravotní problémy až takzvaně 5 minut po 12, než za 5 minut za 12. hodinu. A tady je jedna z možností, kdy používat vysoce kvalitní gel aloe vera, ať je to Med, Broske, Freedom nebo Sivera, který jako jediný celosvětově má certifikaci Fresenius, což je nejvyšší kontrolní úřad ve frankofonních zemích, a zajišťuje tu nejvyšší kvalitu tohoto produktu, kterou nikde jinde i neseženete. Je to čistý gel a člověk na sobě cítí, když to užívá. Na zmínku stojí ještě další preparát, není to aloe vera, je to jiný preparát, je to reishi, je to z čínské medicíny, patří mezi top 3 preparáty v čínské medicíně. Je to obdoba aloe vera, akorát že v asijských státech. Navíc má silný protikarcinogenní účinek, který byl ověřený už studiemi v Japonsku a v Americe díky sloučení tzv. Triterpenů, který zesilují účinek chemoterapie na nádorovou buňku a má pozitivní vliv i na srdeční sval, zlepšuje prokrojení svalu. Tento preparát je tabletový, není v tekutý formě, ale pacienti, kteří třeba, můžu říct, nechtějí užívat aloe vera, protože to je tekutý nebo jen chuťově nevyhovuje, nebo jsou pořád na cestách, tak s výhodou je nasadit si reishi, která vlastně má stejné účinky jako aloe vera, plus navíc má ještě silný protirakovinový účinek. Myslím si, že informace stran aloe vera gelů jsou z mé stránky vyčerpávající. Co bych mohl doporučit? Vyzkoušejte tyto preparáty a sami uvidíte, co to s váma udělá. Pěkný hezký den, nashledanou a uvidíme se někdy příště.